Dobrý, hele, co jsi dělala ve školce? A s kým? S tetou. Teta, jak si dávala pusinku, když se odcházela? Jo, nevím. Hele, Lauri, a máš nějaký kamarádky malý? Jo. A kamarády kluky? Taky. Ty jo, ty jsi dostala sváču, jo. A jaký tam byly hračky dobrý? Jo. A byli jste venku? A poslouchala jsi? To je brďo. A co se ti líbilo ve školce nejvíc? Faninka, ona na tebe počká, zítra zase přijdeš za ní, viď? Kostky se ti líbily? Jo, a... Jo, s klukama, no vidíš, to se zdálo čekat. A paní učitelky jsou hodní, viď? No, když jim dáváš pusinky na rozloučenou, tak asi jo. Ty brďo, ty a papala si? Když dáš pusinku, tak co? Tak se zlobivý. Jo. Hele, Miško, a ty si papala hezky. A co si papala? Sama. Pančulka ti pomáhala s polívkou, jo? No já teda úplně čumím, Laurinko. A těšíš se zase do školky? Jo, a co budeš dělat zítra ve školce? Laurinko, já mám radost. Takže kámoška nějaká, jak se jmenuje? Očička. Jo. A pojedeme teďka za Bájou. Tunťo, a pojedeme teďka za Bájou, pláčkem. Potom. Ty chceš být ještě ve školce? A co chceš dělat? Tak jo, tak se jdeme oblíct, jo? Byla jsi čůrat na nočníčku ve školce? Jak to? A jaký tam byl záchod? Jak jsi tam došáhla? Ona ti dala vyčurát. Ty brďo. A ty jsi řekla, že chceš čůrat? A jak to poznala, že chceš čůrat? Co jsem ti pomohla? No teda. A umyla jsi potom ručičky? Jo? Sama. Jo. Jo, a co jste dostala? A jak se směla? Dobře. A ty jsi dala paní učitelce pusinku sama, viď? Ty jo. A co jsi teďka říkala? No a teďka jsi říkala co? Jen tak, pro nic za nic. Já jsem... Hezká. Ukaž, jak jsi to říkala. Nekecej. Dobrý. A jak jsi přišla na to, že jsi hezká? To ti říkali ve školce? Jo. Kdo ti to říkal? Ti říkal, jo. Neke. A jak vypadal? Honza. Honza. Jo. A jak vypadal? Kule. Kule. Kule je taková jako sněhu. To co ti ještě říkal? Je sněhu kula. Jo.
Laurí, těšíš se na Honzíka zase zítra? Jo. Co budete dělat spolu? Hrači. Jo? Pošilkovat. Nebo?